Pro letošní rok jsem se rozhodl změnit koncept z vítězného článku na vítězný rozhovor. Protože článek lidi stresuje, prostě než to sepíšou, tak to trvá. Potom já to ještě musím opravovat, takže pro letošek chci vždycky natočit nějaký mikrorozhovor s vítězem. Pokud si udělá čas, pokud bude mít zájem. Tak, teďka tady máme Dominika. Ahoj, čau, čau. Ahoj Dominiku. Blahopřeji, protože ty jsi vlastně první, kdo prostě vyhrál závod minulý týden z Kalička Cup. Povedlo se. Povedlo se. Byly to vlastně dvojice, s kým jsi chytal? Ano, s Milou Trousilem jsem chytal. Ten teda jako jel teda hodně velký štrek za mnou. Nakonec teda dojeli i s otcem úspěšně. Spali u té vody v autě, byli teda ochotní investovat do toho jako maximum. A jak to, že s tobou nechytal běžnej parťák Lukáš? Lukáš zrovna měl školu, má to teďka těžké ve škole, takže se soustředil spíše na tady tohleto. Ale jak zjevně s Milou vám to sedělo? Ale tak... bylo to perfektní, Milá byl perfektní parťák a skvěle jsme se doplňovali. Ze začátku mě teda hodně teda držel nad vodou. Mm-hmm. Jo, sice ze začátku ty první kola ještě se to dalo, ale potom teda nasadil laťku hodně vysoko, tak jsem si říkal jsem mu ještě v průběhu, že si to dám až to poslední kolo, nebo to aspoň to předposlední. Aha. Nakonec se to teda vyplatilo, poslední kolo jsem teda zachytal a perfektní parťák, teda v podebírání super, takže nakonec celého závodu se nám to vyvedlo na výborno. A jestli můžeš prozradit, nemusíš samozřejmě detailně, ale jaká technika, nebo jak to vlastně nejvíc šlo, jestli prostě intermída nahoře, dole? Určitě, jako techniku jsme měli hlavně teda hůvru, jsme tahali a tahali jsme to hodně z dálky, snažili jsme se to házet opravdu co nejdál a samozřejmě i nějaké ty mušky do toho, ať jsou hodně účinné, jasně. Ale jo, vycházelo to. Tak ty jsi vlastně bývalý nějaký závodník v RTčku, ne? Ano, takže ono se to vyplácí. Technice, no, takže zatím jo. Tak jo, děkuji moc krát za takový jako pilotní prostě rozhovor, ještě jednou blahopřeju a těším se třeba zase znovu na rozhovor. Děkujeme moc krát. Měj se moc hezky, pozdravuj Míru. Ahoj. Jo, díky. Ahoj. Tak. 1, 2, 3, 4.